protože jsem říkala, že bydím na Kazíně, tak s nesplněnými komunikacemi mám poměrně hluboké zkušenosti. Při každém větším dešti nám vlastně voda odnáší tu cestu, která tam vede. Takže jsem se tím trošku začala zabývat, co by bylo potřeba to, aby ta cesta vydržela trošku. Aby vydržela v lepším stavu. Zjistila jsem, že v první řadě by bylo potřeba tu cestu odvodnit podobným způsobem, jakým se odvodňují cesty v lesích. To znamená vytvořit tam systém nějakých mých oblíbených korýtek, které by zajistily svod vody vlastně na jednu stranu nebo prostě do míst, kde nebude odnášet tlusté cesty. A teprve až v případě, že by ta cesta byla odvodněna, tak by bylo dobré ty cesty tam začít upravovat, zpevňovat. Nemyslím tím, že by se tam vytvářely asfaltové silnice, to si úplně nemyslím, že by tam třeba v údolí Hvězd konkrétně, že by to bylo úplně nejlepší, ale každopádně by bylo příjemné, kdyby ty cesty byly zpevněné a byly by bez těch jam, které tam jsou. Tak to se týká nespevněných komunikací a pak jsem se zmiňovala o tom, že se snažím na Kazíně další dobu už odstraňovat ty černé skálky, které tam vznikají. Tak organizovala jsem pár úklidových akcí, které tam proběhly v průběhu let. Týkalo se to jak prostranství těch roklí, které tam jsou, tak se to týkalo i pole nebo těch, vlastně těch cest, které vedou na Kazín, pole a přilehlých lokalit. Zároveň, protože to se mi celkem tam podařilo aspoň něčeho dosáhnout, tak teďka se zabývám zhruba 3/4 roku zpátku v Obilní ulici. Já nevím, jestli jste ji zaregistrovali. Pokud někdo chodí běhat nebo jezdí na kole, tak určitě jo, protože je to skládka, která je, ta Obilní ulice je za tělocvičnou směrem ke golfu, je to taková veliká, ušklivá věc. Tak se jednám už další dobu s úřadem v Radotíně a zjišťovala jsem, jaké jsou možnosti, aby ta skládka zmizela, aby to naše okolí bylo skutečně hezčí, aby tam děti, třeba chodí tam školka na procházku, chodí tam cyklisti, tam jezdí, běhá se tam. Prostě je to, jinak když tam člověk jde, tak je to poměrně hezké místo, to okolí směrem k řece a tak, ale ta skládka tam skutečně není pěkná. Takže tam zjišťuju možnosti, jaké jsou, aby ta skládka mohla být zlikvidována, a zjišťuju, v jakém časovém horizontu by se tak mohlo stát, kdyby to zajistilo, tak to